Neexistuje nic důležitějšího než zdraví. Proto lidé potřebují lékaře, kteří vědí, co dělají. A co je důležitější, kterým záleží na tom, co dělají. Pacienti věří svým lékařům. Lékaři věří nám. Tuto důvěru nemůžeme zradit. Nikdy. Technologie zdravotnictví dnes znamená víc než kdy předtím. A zítra bude znamenat ještě víc. Naším cílem je poskytnout ty nejlepší technologie. Dnes i zítra. Hledáme nejlepší lékaře, profesionály. Pomáháme jim růst a vytváříme tak nejvyšší možný standard, abychom se ujistili, že využíváme ty nejlepší dostupné technologie bezpečně, efektivně a účinně. Vyměňujeme si zkušenosti v rámci naší rozsáhlé globální sítě, abychom byli nejlepší v tom, co děláme. Neustále. Záleží nám na tom, jak si pacienti cítí. Usilujeme o to, aby každá návštěva našeho pacienta byla co nejpříjemnější. Pacienti si zaslouží vědět, co děláme, jak to děláme a co víc, proč to děláme. Sdílíme své znalosti. Dělíme se o své zkušenosti. Máme starost o své pacienty. Protože zdraví je to nejdůležitější, co máme.